Dobrý den, vážení a milí přátelé. Já si někdy natočím chroustička srdíčkového v hvězdičkovém pelíšku na rohové lavici, ale teď je tady na okýnku, má tady vypapanou mističku, to má takový huhu koktejl. Co je to huhu koktejl? To je gastrokapsička rozmixovaná s různými druhy probiotik a prebiotik, tak aby to té kočičce sedlo, aby toho nebylo moc, zároveň málo. To, když je po léčbě zatížená se zatíženými střívky, některých kočiček se delší dobu vlastně drží průjmové onemocnění. On také, když chroustíček přišel do útulku, tak měl výrazné neurologické potíže. Ušel pár kroků a bum, zjistili jsme reaktivovanou formu toxoplasmózy. A to je potom dlouhodobá léčba a tak dále. A chroustíček tedy by vám chtěl říct, že ještě ke všemu, když byl srovnáván tady v útulkové kuchyni, najednou začal špatně dýchat, my nevěděli, co se děje, jak se děje, stalo se tak nedávno. A zjistilo se z rentgenových snímků, že má něco v oblasti krku, co tam být nemá. A tak putoval na kliniku, tam mu byla provedená paní doktorkou Lenkou Veverkovou, byla mu provedená endoskopie a zjistilo se, že tam má výrazný velký absces. Takže ten byl odsán a kocourek zůstal v léčbě s vícnovou sondičkou. Prognóza samozřejmě, měli jsme i zprávy, že to nemusí být dobrý, ale nakonec se vše v dobré obrátilo a chroustíček to zvládl. Lehce poté, ale dostal hnedka virózku, ale jak to přišlo, tak to odeznělo a má teďka posilující vlastně podporu imunity. Co je u chroustička takový horší, to je to, že on nic do pusinky nepřijímá, takže jakákoliv léčba, jakýkoliv probiotika, prebiotika, podpora imunity, musíte to fikaně vymyslet, aby vám to buď snědl sám, anebo aby to byly léky, které se aplikují do kožíšku. Takže to je náš chroustíček srdíčkový, kterého do budoucna čeká ještě revize zoubku. Ty má ošklivý, nehezký, ale to by se mělo všechno postupně zvládnout. Teďka bude mít takový režim odpočívací. Co je ještě dramaťárna trošičku, tak on je velice výrazný tlouštík. No, zkrátka dobře, nevíme na některé kočičky, jak to udělat, aby ve skupině kočičí, aby zkrátka dobře měl otočňovací kůru, s tím, že některé kočičky v té skupině tak, aby se ty zvířátka snesly a zároveň, aby všem vyhovovalo papání. Některá musí papat více, některá méně a teď to nakombinujte. Jenže my máme zážitek i z hospitalizační klícky, kdy když jsem měla kocourka odděleného a fakt jsem ho krmila jakoby tak, aby dostával jenom to, co má, tak stejně přibírá. Takže ono, tady máme takovýho soudečka, což také není dobré. Nicméně chtěla jsem říct, že zkrátka dobře, budeme rádi, když se ho bude držet zdravíčko a když vlastně ukočírujeme takový ten kompletní zdravotní stav, aby přece jenom trošičku ubral na váze, aby neměl problémy v tom krčičku, který měl, aby jsme vše špatné zažehnali. A ono, když vám přijde zvířátko z původní lokality, tak toho má víc než dost. A na jednu ošklivost se nabaluje druhá, je to takový velký všechno. Přátelé, mějte se krásně. Děkujeme, naschledanou. Ozveme se zase, poškrábeme to tělo, to velké tělo takhle poškrábeme. No, takže mějte se krásně, papa.